Dobrý den, milí partneři. Letošní rok se odehrává v duchu několika hezkých výročí. Strojírenský veletrh slaví 60, brněnské výstaviště 90, publika slaví 100 let. Letos se na vás těšíme uprostřed pavilonu E s expozicí na novém místě číslo 22. Možná právě vy zvítězíte nad naším robotem Fanuk nebo překonáte RTLS Smutiště. A ráda bych vás tímto pozvala na naši skvělou RTLS kávu od partnera Nespresso. A šalina! Těšíme se na vás od 1. do 5. října na strojírenském. Ráda bych vás pozvala na naši RTLS kávu od našeho partnera Nespresso. Těšíme se na vás od 1. do 5. října na strojírenském veletrhu v Brně.